Bune zoi. Aaaa! Aaaa! A já nemám tolik materiálu. Sakra, utíkáme před zónou, jedeme! Ne! Já myslím, že jsme umřeli. Hej, jsem Romin a já vás vítám u dalšího videa ze hry Fortnite a tentokrát se vyzkoušíme různé tričky a kraviny s novýma autíčkama. Doufám, že si tohle video užijete. Tak jo, dobrý, hele, teda pozdrav máme, ještě potřebujeme, víš co, abys zarepoval za lajky, já myslím, že jako už to bude lepší. A few moments later. Fucking singing at the same time, memory surface through K-Punk, but I'm gonna play with Slipknot, but some of this trick give me fucked up, being fucked up, some couple more dead and lagged up. Uber už je tady na místě, počkej, já tady musím vyzvednout, že jo, svého zákazníka, tak Uber už je tady, tak a kam to jedeme, kam to chcete svést, paní? My nedoženete, nikdy. Okej, okay, jdu na to, okej. Okay. Ona tam bez tak, že jo, jede vozíčkem, že jo, nebo co? A tak paní, vy jste objednavali Uber, že jo, tak prostě koukejte ten Uber teďko zaplatit, že jo. Uber jede za váma, že jo, na ty... Ne, Uber už dál nemůže projet, počkej, ten ne, můj Uber! Sakra, paní, vy ničíte můj Uber, že jo, počkat, Uber jede za váma znovu, že jo, počkat, moment, úplně, moment, říká. Čekejte, teďkon, jakože Uber vám ukáže triček, od Uberu se nikdo neschová, Uber stejně tě se zač. Kurně. Na o tom, jak mu umřela kámo kamarádka, jo, takže toto je hodně jako takový depression. Ah, sakra, Uber se tam nemůže dostat, počkej, Uber vás stejně chytí, počkejte, páne, že jo, vy jste chtěli objednat Uber, tak koukejte ho teď zaplatit, že jo. Moje! A kdo, a tak jako zaplaťte Uber, že jo, zaplaťte Uber. Hej, vole, já můžu na to pít minýky. Počkejte, máme tady zácpu, že jo, on... Já myslím, že projet, ho odjede. Na tom on nechce jet dál, že jo? Počkej, potřebujeme odstranit zácpu, že jo? Počkej, tam je další Uber, což je můj konkurent, že jo? Ančo, nasedni ka mně, pojď, rychle, musíme vyhrát ten závod. Kámo, vidíš, to je největší prdela. Cože? Počkej, úplně sedni sem. Koukej, to je cože? Koukejte na to, to je prostě náš konkurent, já mám lepší Uber, cože? Tak pojďte, Tokyo Drift, úplně zničte mu jeho obry, já mám nejlepší Uber. Takový závody, oh my god. Jo, střílejte, jo, bude mít horší Uber, nazdar, lůzre. A kdo pak tady má nejlepší Uber, kdo pak, koukejte, máme dalšího zákazníka, že jo, prostě. Dojeli jsme teda na benzínku a potřebujeme natankovat, počkat, že jo, já se potřebuji natankovat, jo. Tak jo, tak natankujte, že jo. Tankuju. Natankujte, tak ještě. Ne, on mi sebral můj job, tak já... Dobře, jedeme, už jsme si natankovali, můžeme jet dál normálně. Ne! Počkej, nasadním. Zákazník vypadal, že jo, nezaplatí nám peníze. Zákazník vypadl, vole. To se asi tak vásky, tak jedeme dál, že jo, prostě Uber pokračuje. Každopádně lidi, jestli chcete objednat třeba Uber, tak normálně napište mi do komentářů, že chcete objednat Uber a já za váma přejedu do Fortniteu. Fakt bez zastrandy. Oh my god, extrémní situace, doufám, že pasažery byly připoutáni. Zákaznice, vy tam dejte prostě 10 hvězdiček a nějakou dobrou recenzi na váš Uber, který vás tady rozváží. Takže myslím, že to ještě nestačí. Dáme tam na konci ten jumpet. No, Uber to možná nepřežije, že jo, takže Uber prostě, já nemám pojištěný ten Uber, že jo, já budu muset to nějak. Jako já zkusím, že jo. Cože? Ne, Uber lítá! Aaaa, umřeme. Super. Oh my god, oni nám tady zničili naši dráhu, ach jo, že jo, oni nemají raní Uber. Ach jo, a teď konc momentálně lodičky, já jsem ztratil práci, takže... Dejte aspoň nějaký ten lajíček, protože já jsem přežil svůj Uber. Můj Uber je prdele. A kouk, jak se na mě dívá tam ta paní s kulometem. Už nás někdy zvedat.
Jo, jakože lidičky, my jsme zpět a tentokrát já jsem taková dcera, že jo, prostě, že teď mamka, že jo, Larička bude můj bratr. A zkusíme prostě konečně vyzkoušet ten trik s tím Ubrem. Oh my god, že? No dobře, ty, já prostě mám tu ukradnout auto. Tak. A vezmeme tady zbraně, že jo, a budeme tady trošku vyšikanovat naši mamku, že jo. Mami, mám pro tebe dárek. Mami, pojď sem. Chceš naplácat? Ne, počkej, tvoje šikovná dcera něco vymyslela, tvoje šikovná dcera ti chce něco ukázat, že jo? Mami, počkej, mami, ty mě ani neposloucháš, už jo, mami, podívej se na mě, podívej se na mě. Tady máš ten dárek. To budeš naplácat, no. Au, úplně nematně, mami. My už máme vlastní káru, víš co, děti, jakože našli vlastní káru a ještě tady máme ženskou nějakou. Jdeme jim to vidíš. Ne? Tak jo, že. Tak prostě teď konzu, jakože normálně dáme teď konz za co? Ne, není to na to, na sakra, to naše nová kara, sakra, ne! Úplně, sakra to jo, oni prostě nechtějí, aby děti úplně, jo, mami, pojď, já tě svezu, že jo, víš co, tvoje dcera tě dneska sveze. No, každopádně dcera se moc nudí a dcera chce zkusit takový úplně zajímavý experiment, teď konzu, tady vezvedneme taťku. Tati, kurně, ty vlastně do auta, pojď. Máte plno? Jo, máma tady nějakýho pasažera, to je asi to, že? Jo, to je můj kůk, že jo, normálně, tak jako víš co, jako já už tady... Cože? Mám kůka takový, jo? A on je moc šikovný, on je na mě hodnej, tak jako víš co, jedeme tam. Já jsem tady taky, ne? Tak jo, a pamatujete, jak mi bylo 8, tak vy jste mě prostě svojí byli Disneyland, takže těžte tady dřevo a zkusíme postavit tady něco hustýho. Tak, vaše dcera prostě chce se trošičku zabavit, dneska má jakože totiž 18. narozeniny, tak prostě chce trošku fun, že jo. Tak, těžíme, výborně. Boom, pojďte, těžíme, tak. Tak, jdeme, ještě nahoru víc, jo, takhle, u mě, jo, brachu, ty jako pojedeš s náma, nebo, asi mamka pojede s náma, mamka se to taky chce užít. Tak, táti, dobře, víš, jak jsi šikovný úplně stavitel, že jo. Tak, dobře, táti, ještě. Tak ještě trošku, že jo, víš co, musí to být fun. Sakra, máme, proč to nestíháš, teď platformy, taťko, dej tam platformy, pořád, počkej, ale... Tak jo, lidičky, to je právě ten moment, na který jste všichni čekali a prostě ukážeme vám opravdovou rychlost tady toho auta, takže připoutejte se a jedeme na to. Ty krásu, to je ale rychlost, oh my god. Wow, ne, sakra, ne, ne, ou, oh. To je ale katastrofa tohle, ale dobrý, já jsem si, dcerka se to nejvíc užila, to jo, vy jste fakt nejlepší rodiče. Tak, jedeme tam znovu, to jo. Počkat, to jako mám jít zase nahoru, jo. Sakra, že jo, chudák brej, chudák horče, musí tam znovu jít nahoru, to jo. Cože, on tady ujítá na raketě v autě, what the fuck? What the fuck? Rikvet ho zbourej! Já se snažím! Ahoj, mami, bourej to! Dobře, jedeme, nasadí, pojď! Kdo to staví furt? To staví on, ne? To dělá tam ten v tým předu! Jakej debílek. Protože nechce umřít v zóně! Jdeš mě to! Ne, sakra, on to staví, že jo, ach jo. Ahoj, Zóno, jak se máš? On je zlej. Ah! Dobře, tak jsme ti jak srazili, že dobře, jedeme do zóny, že jo, okej, jedeme tam. Ale za náma. Stavte někdo druhou cestu. Ne, sakra. Jedem do zóny, jakože do ní. Kdo má materiály, stavte tam, no běžte za Lerikou, máš tam druhou cestu. Rychle, zóna. Pod sebou druhou cestu, jeď za ňou. Dobře, jedu tam. A já nemám tady k materiálu. Sakra, utíkáme před zónou, jedeme. Jo. To si dělá ten srandu. Bacha, to tady má bouchá, jo. Ne! Já myslím, že jsme umřeli. Jo, tak jsme skončili, no, právě. Sero, co s tou udělala, já ti
zabiju tou tyči, co mám. Sakra, tak to byla sranda, mami, no tak, to byla sranda, že jo. A aspoň jsme se zbavili mýho boyfrienda, že jo, on to nevydržel, tak muset najít jinýho. Tak, no a pro dnešek to by bylo všechno, doufám, že tohleto speciální videjko se vám zalíbilo, pokud ano, tak zanechte like a každopádně s vámi byl Romča, Vojáček a Lerča, mějte se krásně a u dalšího videjka, ahoj! Čau.